Zkusíme tam na ten jeden nápis, to péčko, který je zhruba o velikosti asi trupu. Hit. Hit. Malinko vedle. Hit. Parádní build. Tak jo, tak já bych tě tak poprosil, jenom jako konkurence moje se představit. Jo. Z Action Shopu kolega mě tady poprosil od firmy v podstatě konkurence. Náhodou jedu okolo, jsem tady s ním řešil nějaký další custom build pro zákazníka, takže tady má jednu fajn fashionovou holku, zase 25 na luxusním těle od Retra, jako poskládanou, slícovaný, to má úplně parádně. Protože jsem tam dokázal napasovat i ty PTS, tak to je pecka. No, takhle bez optiky, bez záměru, to je jak laser. Jedna střílí jak druhá, na to, že tam máme slabý tlak, protože už není vzduch, tak teda jako tady od oka parádní kousek, no. Jo, malinko nám fouká větřík. Když jsme teďka došli, ale půle člověče. Malinko nám fouká větřík. Na těch 80 metrů trefit postavu, to bude úplně jednoduchý každou. Jako s SR-kem toho se moc víc jako vymyslet nedá. No. Jako high-endový díly, jako už, který na sobě pěkně sedějí. No.
Maxka, která je dělaná vyloženě pro ten polár. Jako za mě jako super. No. Tak jo, moc děkuju za test.